Nazdar lidi! Zdravím vás, Technic Players. Já jsem Sojca. Já jsem Týr. A máme tu pro vás další challenge. Jelikož Vysprčan s Krysou a Týrem měl velký úspěch a hodně lidí do komentářů psalo, ať, že to mělo být delší, nebo ať se udělá druhý díl. A proto jsem tady Sojcu přemluvil, aby jsme pro vás, jenom pro vás, natočili další pokračování Vysprčan, že vymyslíme si nějaké zajímavé otázky, takže doufám, že to bude taky pěkná perlička. Ale samozřejmě jednička vždy bývá originálnější a lepší než dvojka. Tak uvidíme. Yeah. Takže moje první otázka. Chodil bys radši s nejhnusnější holkou nebo s nejhezčím klukem? Po přechodu. Chceš, abych tě někdy nakopl do koulí? Na záchodě. OK, tak jdem. Jaký je tvoje oblíbený auto? Bavorák. Trčák. To bych tě zmlátil a rozsekal do sekaní. Sám? Kolik máš klíčů na klíčence? No jasně, že bych chtěl šukat. Jaká byla tvoje první holka? Ploťovou vodou a různýma čističema. Kdy byl tvůj první sex? Big Mac! Víš, že strašně smrdí, když si usereš. Vás? Jsi někdy koule? Kaktus! Seš horňák nebo dolňák? Nebo si z kůže. V jakém městě bys nejradši šukal? Ne, řadidlo jsem nikdy neklapal. Co je? Ptal se mě na to Krysa, takže se zeptám já. Jak často masturbuješ? Jsi placku. Cože? Štrkal jsi někdy do nosu vrtačku? Ty vole, jednou jsem si sedl na žvejkač. Takže tohle byly výplody naší fantazie. Takže doufám, že to nebylo třeba zase nějak moc úchylný. A pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Dejte nám odběr, budeme rádi. Pozitivní komentář s návrhem na další challenge či další video. Navštivte náš Ask. Instagram. Facebook. Twitter. To si běž do prdele. Takže ještě jednou doufáme, že se vám pokračování předchozího Whisper Challenge líbilo a u dalšího videa čus!